Životní jubileum paní Boženy Bártové. 100 let. Kdo z nás se může pochlubit takovýmto úctyhodným věkem a ještě ke všemu v tak skvělé formě jako paní Božena Bártová z Mimoně? 5. března u ní proběhla oslava tohoto úžasného životního jubilea a popřát přišli nejen zástupci města Mimoně, pan starosta František Kaiser a zástupkyně Komise pro občanské záležitosti paní Gregorová, ale i zástupci České správy sociálního zabezpečení z České Lípy. Já vám teda ještě jednou přeju všechno nejlepší za té instituci, co vám vyplácí důchod. Tady máte přání od paní ministryně k vašemu 100. výročí. A ode dneška budete mít přidáno 2000 korun měsíčně k důchodu. Spousta květin, dortů a dobrého vína provázelo vyprávění o životě a prohlížení dnes už vlastně historických zápisků. Tak paní Bártová. Hodně zdraví. Samozřejmě nesměl chybět podpis do pamětní knihy města Mimoně. Paní Boženě Bártové přejeme pevné zdraví a minimálně stejnou životní vitalitu do dalších let.